prohlubování studní je dnes stále častější požadavek, protože hladiny spodních hmot o něco klesají. Mnoho lidí chce třeba preperské studny, nenápadné, takže tyto možnosti tady jsou. Ale není to o tom, hurá, prohloubíme vám studnu 50 metrů, budete mít spoustu vody. Samozřejmostí je kvalitní hydrogeologický průzkum, aby se zjistilo, zda má smysl tu studnu prohlubovat. A pak se teprve vrtá. Je to hodně pracné, je to technicky možné, ale je to velmi pracné a náročné, proto to firmy dělat moc nechtějí. Ale voda zadarmo se hodí vždy. V budoucnu to může být ne o tom, zda je voda zadarmo, ale zda je voda vůbec. Vrtejte, dokud to jde. Voda bude cenná, vždy byla.